Takže když se nestíhá, už je jako čas do obřadu, že? A teďka ty družičky začnou panikařit, tak přiskočím já a zašněru šaty. A celkově já mám na to úplně super vzpomínky, moje manželka moc ne, protože když si představila, že mám odjet s 12 nejkrásnějšíma dívkama republiky za ten daný rok vždycky někam jako do zahraničí na 2-3 týdny, tak úplně jako neskákala radostí, protože všichni používají stejné barvy, pomalu používají stejný foťák a vypadá to všechno konstantně. A to si myslím, že je blbě. Jako všichni tam budou nazí, že to bude to jako svatba naše a to, ale my jsme zvyklí, ale vyžadujeme i, aby fotograf byl nahý. Abych se vrátil zpátky k otázce, která zjela úplně jinak. Tak... Jak zněla? A je třeba něco, nějaká zakázka nebo nějaké odvětví, které bys nefotil, co bys prostě nevzal? Máš něco takového? Přátelé, vítejte u další epizody podcastu Hana Jede a mým dnešním hostem je fotograf Lukáš Navara. Ahoj, vítej u nás. Ahoj, děkuju moc. Moc děkuji za pozvání. Je to velice příjemné se dostat mezi lidi tady v tom dobu, která není úplně jako ideální, aby se lidi scházeli. A jsem strašně potěšen, že můžu být tady. Je to moc fajn. Díky. No, ty jsi odpočatý, plný úsměvu, plný elánu. Já na tebe možná prozradím, že jsi se nedávno vrátil z dovolené, tak prozradíš nám, kde jsi byl odpočívat. Byli jsme s rodinou na dovolené, jak už jsi řekl, v Dubaji. Bylo to super, bylo to strašně fajn. Moc jsem si odpočinul. Samozřejmě dovolenou jsme plánovali loni, počítali jsme s tím, že už bude po covidu, že budou nějaký přísun peněz a tak, takže jsme to loni zaplatili a teďka jak ono pořád nic a nic. A bylo mi tak jako úzko, když jsme se dali do toho letadla a říkám, tyjo, jako, to bude masakr. Ale ta dovolená mě nabila a bylo to super a bylo úplně krásně vidět, jak všude všechno funguje, jenom tady to moc nefunguje. Tady jsou pořád sami restrikce, omezení. Tam taky roušky, všude, dezinfekce, všechno, ale kavárny otevřený, restaurace otevřený, všechno a bomba. Samozřejmě během 14 dnů, co jsme tam byli, tak jsme byli na 5 testech, PCR testech, protože jsme měli vlastně odlítat dřív domů, ale rozhodli jsme se až po testu a těsně den před odletem, že si přebukujeme letenky a že tam ještě zůstaneme. Protože vrátit se sem, když všichni nám posílali, jako že sněží, tak jako jsme říkali, no tak ne, no. Tak... Takže jste si to ještě prodloužili. Takže jsme si to prodloužili, ale děti byly spokojení a manželka nadšená, a takže všechno je jako, jak má být. No mě právě napadlo to, jestli jste to plánovali vyloženě tady na tuhle tu dobu, nebo to bylo zapříčiněné tou dobou teďka tím koroňákem, že byla prostě příležitost, protože té práce tolik není. Samozřejmě čekal jsem, že už ta práce bude tady v tom období, ale zase jsem věděl, že když tam má být sluníčko, tak musíme jet někdy v ten březen, duben. Na druhou stranu náš malý sen měl atopický exém a bylo nám doporučeno, že máme jet za sluníčkem, že máme jet k moři, že mu to pomůže. Což teda jako za těch 14 dní se úplně vylečil a je to super. Ale jinak, co se týče té práce, na druhou stranu právě jsem říkal to, když už teda mám odjet někam, tak pojedu v době, kdy ta práce není a když nesmím pracovat. Až budu moc pracovat, tak se budu snažit za ty peníze nějak vydělat a třeba příští rok si dobře další dovču, že jo. Ale když jestli mám sedět doma, anebo mám být někde u moře, tak radši jsem se rozhodl pro to moře, no. No, pro tebe to každopádně musí být docela nezvyk, protože předpokládám, že jsi zvyklý být hodně vytížen po té pracovní stránce. Tak jak se teďka daří vlastně fotografovi v době toho covidu? Přece jenom už je to rok. Je to rok, je to strašně dlouhá doba, je to strašně náročná doba, protože je zákaz focení, fotit se nesmí, může se fotit jenom B2Bčko, takže můžu fotit jenom pro firmy. a naštěstí já fotím i interiéry, hotely a tady ty věci, což jako mě trošku jako zachraňuje, ale lidi byl celkově zákaz fotit, takže to byl jako docela velký problém. A jinak jako já bych všem přál, aby už ta doba se vrátila do těch původních kolejí, aby to fungovalo, protože je to vidět na psychice nás všech, že je to náročný. No, souhlasím, já si už taky v podstatě nepřeju nic jiného, aby už se to zase všechno vrátilo do normálu. A o tobě samozřejmě známo, že ty fotíš nejenom takhle interiéry, hotely a tak dále, ale naopak právě hodně akcí, osobností a tak dále. A není to tak dlouho, co si fotil i svatbu Liboru Boučkovi, jsem si všiml. Jo. Tak jaký to bylo třeba takhle, protože ty se občas pohybuješ i v těchto kruzích nejvyšších. Tak my se s Liborem známe, když jsem fotil Českou Miss, tak vlastně Libor s Laušem Marešem byli moderátoři České Miss, takže my se známe od tama a tím pádem největší pravděpodobností i když Libor vybíral fotografa na svatbu, ještě jsem tam byl s jednou kamarádkou, která fotila nevěstu a já jsem převážně fotil vlastně Libora a takový ty přípravy a tak u Libora, tak tím, že jsme se znali, tak to bylo daleko jednodušší. Jo, že věděl, jak se ke mně chovat, jak já se k němu můžu chovat. Celkově si myslím, že nebo co jsem zaznamenal na té svatbě celkově, tak hodně fotografů jako není úplně loajální a ta svatba byla hodně střežená, protože spousta fotografů se tam chtěl dostat kvůli bulváru a tak. Takže tím, že ten náš vztah, že se známe, byl vlastně přátelský a nevím, jak to říct, prostě věříme si. No, věřil mi v tom, co budu dělat, že nikde fotky neprodám, nevím jak to nazvat, asi takhle. A evidentně se mu moje práce líbí i s jeho partnerkou, s Kapčou a byli spokojení a to je hlavní. To je hlavní. A bereš to třeba i takové jako nějaké zadosti učení nebo jako polichotilo ti to, když tě takhle oslovili, jestli bys mu nafotil svatbu? Tak určitě, jako já jsem rád, mě práce fotografa svatebního baví. Svatby jsou pro mě zábava a je to pro mě energie. Mě to strašně pozitivně nabíjí. Já když jsem na svatbě, tak vlastně já tou svatbou žiju. A myslím si, že je to i vidět, že to není jenom tak, že přijdu, odfotím si to a beru to jako práci. Pro mě to je prostě koníček, je to zážitek. A chci, aby ten zážitek jsem předal i těm lidem. Takže je fajn, když já tam vlastně přijdu, jsem tam s těma lidma a ti lidi vlastně mě neberou jako fotografa, ale jako součást té svatby. A to je super. Takže kolik, když teda pomineme teďka aktuální situaci, tak třeba zvládneš těch svateb takhle za rok? Předpokládám, že to máš asi téměř každý víkend. Byly doby, kdy toho bylo víc. Já teďka v posledních letech mám i hodně zahraničních klientů, že většinou je třeba ženich ze zahraničí nebo nevěsta ze zahraničí, druhý je Čech nebo Češka, nebo různě i cestují po světě za svatbama. A vlastně tím covidem, když se nesmí překračovat hranice, tak strašně moc svateb mi odpadlo. A děje se to pořád, protože teďka jsem měl mít americkou svatbu, taky zrušila se, protože už se dvakrát překládala. Měl jsem je do Švýcarska fotit svatbu taky pro Američany. Měli jsme fotit ve 4000 na observatoři s helikoptérou. Strašně jsem se na to těšil. Prostě bohužel no. Takže mě to mrzí celá ta situace, která je, ale samozřejmě zdraví je nejdůležitější, takže doufám, že to všechno pomine a bude fajn. No a kde všude ty si vlastně fotil svatby, nakousl si tady to zahraničí. Já jsem si právě říkal, že určitě to nejsou všechno jenom obřadní síně někde na radnicích nebo v zámečcích. Jak říkám, mě ty svatby strašně baví a já miluju neznámý místa. Takže když mě osloví žení s nevěstou, že je to na místě, který neznám, tak já sám. Já miluju cizí prostředí, protože se dokážu, nebo bavíme inspirovat se tím místem. Takže kamkoliv přijedu, tak jako hned, jo, a já bych se potom jako ufotil. Já mám pocit, že tady musím to, tady, jo, hej, to je super, ježiš, to je super. A teďka, vymyslíme ještě, ještě by to chtělo tady a to. A byl jsem na Seychellách třeba pro mě většina těch lidí, s kterými tu svatbu prožívám, tak se potom stanou přátelé, anebo už předtím jako jsme přátelé a tak. A s těmi přáteli, co jsme tam byli na těch Seychellách, tak vlastně jsme z toho udělali skoro 4denní photoshoot. Protože já každý den, počkejte, tady vám udělám fotku, tady a tohle musíme využít. A samozřejmě se to nedá vejít všechno do toho jednoho dne. Takže se snažím těm lidem prostě dát úplně maximum ze sebe. A hlavně to dělám i pro sebe, protože mi to fakt baví. A máš tady tu profesní deformaci i obecně? Fotíš třeba rodinu, kamarády, když někde jste, nebo na výletě? Jo, teď samozřejmě s náma na dovolené byli přátelé, že jo? A tak, taky si dovezou fotky, tak ještě nemám zpracovaný, ale taky samozřejmě budou mít fotky, protože když někam jedem s manželkou a jede někdo s náma, tak mě je strašně líto nevyužít toho času a prostoru, toho místa, kde zrovna jsme. A jsem rád, že i oni si odvezou pěknou fotku a pěknou vzpomínku. No určitě, v tomhle je to taková win-win vlastně, že ty fotíš na hezkých místech, oni mají super fotky a pěknou památku. A pro mě potom propagaci je to fajn a celkově, jo, protože ať jsou to sociální sítě nebo tady ty věci, tak všechno, co je mimo, tak se lidem líbí, je to prostě něco jiného a je to super. Co všechno ty už si na svatbách zažil? Já jsem totiž na tvém webu se dočetl, že nosíš po kapsách sadu na šitíčko. Jo. Těch svateb už pár za sebou mám. Tak je strašně jako příjemné vždycky na té svatbě jako vidět, jak některé věci se opakují. A je dobré být na to připraven. Takže ne, že bych měl úplně jako šitíčko po kapsách, ale dokážu se vypořádat s takovýma věcmi, jako upadlej zip na šatech, nebo mě napadne teďka. No, jako stává se často zapínání šatů, že jo. Jako to bývá docela častá věc, u které pomáhám, protože přece jenom ta šněrovačka není úplně nejjednodušší záležitost. A ty družičky to viděli jednou, já jsem to viděl párkrát a tím pádem přesně vím, jak a jak nejrychleji to udělá. Takže když se nestíhá, už je jako čas do obřadu, že? A teďka ty družičky začnou panikařit, tak přiskočím já a zašněru šaty nebo pomůžu. Jo, takže... Jo, připomenu nevěstě, na co nesmí zapomenout, než jde na obřad, co by měla mít u sebe, by se neměla zapomenout na voně, hlavně jde na záchod a takový ty blbosti, jo. Ale v tu chvíli potom ona si řekne, jo, hej, to je pravda, ono, jsou to drobnosti, ale ty drobnosti jako pomůžou, že jo, v tu danou chvíli. No určitě. A na co by si takhle měli dát třeba svatebčané pozor, co je takový nešvar, nebo něco naopak, na co se zapomíná? Já se snažím, aby ta svatba jako volně plynula, abych do ní moc nezasahoval, aby nebyl takový ten jako, aby to nebyl jak film, abych prostě režíroval tu svatbu, nebo neměl by nikdo zasahovat do té svatby. Měli by si to ten ženich s tou nevěstou užít na maximum a není fajn, aby i ti lidi, co tam jsou, i ti svatebčané, jim to narušovali nebo znepříjemňovali. Takže všechno, co se má dít na svatbě, má být pozitivní. I když slovo pozitivní dneska není úplně ideální. Takže vše, co je na svatbě, tak by mělo být jako krásné. Jasně, a když je nějaký problém, tak přiskočí tady náhradní družička. No, jasně. Ale takže jediný, na co by si měli lidi nebo manželé dát pozor na svatbě, je to, aby byli fajn a aby si to užívali, aby nedělali negativní náladu. Mm-hmm. Takže. A teď možná, jak jsi zmínil tu náladu, tak mě napadá otázka, stává se třeba někdy, nebo stalo se ti to vůbec někdy, že se to třeba nějak zvrtlo, jako že to bylo jako negativní, nebo že jo, tady v tom duchu. Ne, ještě nikdy nikdo neřekl ne. V tu chvíli by se to asi zvrtlo, ale vždycky všichni se vzali, řekli ano a bylo to strašně moc fajn. A ono úplně není vhodné, aby fotograf tam byl potom v noci celou dobu, jako dlouho do noci. Takže samozřejmě to o domluvě znovu manželi, ale vždycky říkám, myslím si, že ten a ten čas už je ideální odjet, protože aby si to někteří ti lidi užili tam a nemusí být všechno úplně na fotkách. A ty bys mi možná mohl objasnit takový problém. Myslím si, že hodně svatebčanů váhá nad tím, co s jídlem a fotografem. Jestli ho třeba zvát na oběd, nezvát na oběd. Co si myslíš, že nejlepší, nebo co bys jim poradil? Tak samozřejmě, že většina fotografů jsou hlavně muži. Jako je spoustu žen, ale hlavně muži. A jak funguje mužská mysl, když je muž nenajezený? Všichni si to přeberte, že jo? Takže když chlap je nenajezený, tak je nervózní a není úplně příjemný. Takže je fajn, aby se najedl, ať potom to bude všechno v pohodě. Ne, dělám si srandu. Ale samozřejmě, když ten člověk je tam 12 hodin, tak něco jíst musí. Jo? Je jedno, jestli dostane polévku nebo něco, většinou té polévky je tam víc uvařeno, jo? Takže v tomhle směru, ale myslím si, nebo můj názor je ten, že vždycky by měl dostat fotograf najíst, protože jsou pak dvě varianty. Buď fotograf třeba odjede na ten oběd, ale pak nemusí stihnout nějaký věci, jo? Všechno to o domluvě. Jo, jako aby vytáhla bagetu, asi to není úplně vhodný. Nevím. Jo, minimálně ta polévka, že si může zobnout na rautu. Že jo. Já jsem gurmán, já prostě bez jídla neexistuju. A je už tebe expert na ty svatební hostiny, protože dost často vlastně bývají ty pokrmy stejné, že jo? Co se týká polívky, třeba to bývá s tím játrovými knedlíčky. Jo, tak já miluju polévky celkově, že jo. No, je to na mě vidět, že jako jídlo mám rád. I když se snažím dělat jako všechno možný, tak já jsem chodil do fitka docela dost, jako a hodně jsem běhal, potom s manželkou, co jsme a máme děti, tak toho času fakt jako moc není, protože skloubit práci a děti a chci té rodině jako dát hodně času, takže se snažím prostě některé věci omezit, ale rozhodl jsem se, že Otík, náš syn, že už má 2 roky skoro, takže už je čas, že zase bych mohl začít sportovat. No a začal jsem chodit do fitka a po týdnu mi to zavřeli, že? Tak říkám, no tak to není možný. No tak byl lockdown, no v září, srpen, září to zase otevřeli, tak říkám, hej, začnu zase chodit do fitka. No, 2 týdny jsem chodil do fitka, zase mi to zavřeli, já nevím, oni asi se jim líbím takhle, nebo já nevím. To nějaké znamení možná, jo? No, asi znamení z vrchu, že prostě ta pozitivní nálada je s tím tukem, nebo já nevím. Tak třeba snad už teďka se otevře všechno a už se nebude zavírat, pevně v to doufám. Já doufám, strašně mi chybí sauna, to je jako úplně pro mě taková forma vyčištění hlavy a to mi jako fakt chybí. No. Mm. Když se ještě vrátíme trošku k těm svatbám, tak dalo by se říct, že jsou teďka třeba nějaké z pohledu fotografa samozřejmě nějaké trendy, něco, co si třeba svatebčané přejí. Já jsem ho zaznamenal teďka samozřejmě prskavky. Já si myslím, že je takový hodně trend. Jo. Každá svatba je jiná, jo? Ale samozřejmě jsou takové ty věci, které bývají na většině svatbách nebo často se opakují, jak třeba například prskavky, někdo má holuby, jo, je tam toho plno. Záleží, jestli ta svatba je na zámku, jestli je na hradě, jestli je ve stodole, jestli je u moře, jo, takže každý ten styl má nějaký předdefinovaný úkony věci, které by se tam mohly provádět v té dané lokalitě. A Pinterest je jako úplně mocná zbraň, že jo? Takže v dnešní době všichni z Pinterestu natahují inspirace a to je super. Jo? Je super, že i ti novomanželé ví, co chtějí. Jo? Takže ve výsledku, když plánují tu svatbu, tak už ví, jaký styl se jim líbí, co by tam chtěli. Což je super. A já si promiň, ještě já ti do toho skočím, jako my jsme to nedokončili, to jídlo, jo, tak jako myslím si, že jsem expert na svíčkovou. Jo, to byla jenom taková vsuvka. A je to třeba pro tebe lepší, když přijdou ti svatebčané s tím, že hele, chceme takový fotky v takovém stylu a tohle, anebo je to prostě na vás, pane fotografe? Samozřejmě, když si mě vybírají, tak si vybírají podle fotek. Takže oni ví dopředu zhruba, jaký styl fotím a do čeho jdou. Kdyby se jim ten styl nelíbil, vyberou si někoho jiného, že jo? Takže, ale myslím si, že hodně dělá i přístup toho člověka. Že to není jenom o té fotce, ale je to jenom o té synchronizitě mezi novomanželi a tím fotografem a o té pohodě, o té energii. Jo, když je tam empatie a je tam, jsou tam sympatie, je to jako fajn, tak s tím fotografem se bude daleko líp pracovat, než když má ten fotograf nádherný fotky, ale je to pako, že? No, to určitě. A musel se třeba někdy učit nějaký třeba protokol na svatby, protože určitě jsou specifické druhy obřadů, jako například třeba církevní, židovský. Jestli ses někdy dostal třeba na takovou svatbu, případně jestli tam byla nějaká specifika, která i ty si musel jakoby akceptovat. Tady, co se týče těch křesťanství různě a náboženství, tak každý ten obřad je jiný. Si pamatuju, když jsem byl v Thajsku, na svatbě, tak vlastně tam byl ten thajský obřad, takže tam byli mniši, jo, a tak a fungovalo to úplně jinak než tady. Samozřejmě v kostele ten obřad funguje jinak a potom, když jsem fotil pravoslavnou svatbu, třeba párkrát, tak poprvé, když jsem přišel na pravoslavnou svatbu, tak to byl pro mě šok, protože já jsem vlastně vešel dovnitř, že teďka všechno. Stejně jsem počítal s tím, že to bude probíhat jak u klasického obřadu v kostele církevního. A najednou vlastně přišel farář k novomanželům a hned u dveří si předali prstínky. A teďka, dobrýďo, co? Jo, já jsem jako trošku vytušil, takže ten záběr jsem sice stihnul, ale nebyl úplně takový, jaký já bych si představoval. Takže pak jsme si to nafingovali znova, ale po obřadě, ale jako musím říct, že bylo spoustu věcí, kterých mě tam překvapilo tehda, že svědkové vlastně stojí s korunou, drží korunu nad ženichem nevěstou, potom se obchází celý vlastně ten kostel, je to jiný. Poprvé to pro mě bylo jako fakt, jsem z toho byl, nemůžu říct šoku, ale byl jsem překvapený, že to je až tak jiný. Jo, takže tak, no. No a když mluvíš vlastně o tom, že jsi byl na tolika svatbách, už si to asi hodně zažil. Je ještě něco, co tě vlastně dokáže třeba překvapit takhle na svatbě? Tak to, co mě dokáže překvapit, tak nevím, jestli mě dokáže překvapit, protože to neznám. Kdybych to znal, tak už mě to nepřekvapí. Takže doufám, že mě to nevykolejí. Budu mile překvapen, když mě to překvapí, ale doufám, že to všechno zvládnu. A nedám to na sobě znát, aby to nikdo nepoznal hlavně. To je hlavní, jo. Já jsem si představil, že máš třeba nějaký super jako záběr, jo. A teďka už se vlastně chystal stisknout tu spoušť a najednou třeba tam někdo, já nevím, zvedl ruku nebo prošel, jo, nebo něco takového. Jo, tak to občas vás překvapí jako kameraman. Kameraman. No, že člověk má nachystaný záběr a najednou se tam objeví kameraman. Ale všechno je to o komunikaci, jo, s tím člověkem. Takže když máte vedle sebe kameramana, s kterým se znáte dlouho a víte, jak pracuje, tak víte, že vás nemůže překvapit. Ale když to je strejda třeba, který jako je kameraman a chce mít dokonalý záběr, tak potom jako je to opravdu těžký a musíte se hodně snažit, aby byl na co nejméně záběrech. Protože on většinou má klapky na očích, on je takový ten kůň na dostízích, že jede po tom záběru, který on chce, ale nehledí doleva doprava. Což na té svatbě zrovna může být docela problém, protože je tam řada momentů, které vlastně jsou neopakovatelné. Přesně tak, to tak jako jedinečný, nevím, výspravní polibek a tak. No. To už se jako těžko asi dělá znova. Takže... A právě ještě třeba u toho kostela, tam jsou takové jako nepsané pravidla, kde člověk může, nemůže, kam může vstoupit. A právě když některá nevěsta s ženichem jako se rozhodnou, že dají tu velkou sílu tomu strejdovi s tou kamerou, tak někdy to může být problém, protože on zaběhne jako na místa, kde se fakt nesmí a může z toho být velký problém. Jo. Zajímavý, to jsem přiznám ani nevěděl, že jsou vložně tak jako místa, kam se třeba nesmí, nebo tak. No, jako nemělo by se vstupovat mezi faráře a oltář a takové věci, nemělo by se vstupovat na ty schodky tam. Hlavně by se člověk měl chovat jako tiše, že a tak. No, ale to je jako to vždycky vyplyne ze situace. Takže doporučuji, když vybíráte kameramana, fotografa, každopádně šáhněte po profíkovi, protože ten přesně ví, co má dělat. Posuneme se od svateb trošičku dál. Ty už jsi to vlastně nakousl, že jsi i několik let, myslím, po sobě fotil dokonce i vlastně soutěž krásy, Miss. Tak by mě zajímalo, tohle je taky celkem taková exkluzivní věc. Přece jenom ta soutěž, i když jednu dobu byly dvě vlastně, ale je tady jenom jedna, už je tady poměrně dlouhou dobu. Tak jak ses tady k tomu vůbec dostal? Jaká to byla zkušenost pro tebe? Bylo to pro mě strašně zajímavý. Je strašně fajn, že jsem mohl být součástí týmu České Miss. Bylo super potkat těch mnoho lidí a celkově já mám na to úplně super vzpomínky, moje manželka moc ne, protože když si představila, že mám odjet s 12 nejkrásnějšíma dívkama republiky za ten daný rok vždycky někam jako do zahraničí na 2-3 týdny, tak úplně jako neskákala radostí. Ale já jí moc děkuju za to, že mi věřila a věří mi, protože já tomu říkám vždycky, nebo vždycky jsem tomu říkal, že jedu na dětský tábor, protože ty holky jako a ty jejich omezení, které tam měly, přece jenom večerky a všechna ta výuka, protože probíhalo na těch soustředních strašně moc kurzů, aby ty holky vlastně jako vyrostly, aby byly dámy, tak byly fakt jako intenzivní. A takže já jsem vždycky jako se vrátil z toho tábora jako instruktor, ale bylo to super. Jako, a holky jsou super, všechny. Jsou strašně fajn, strašně milí a co na to víc říct. Jako. Dostal jsem se za hranice díky nim jako do Thajska. Thajsko jsem poznal tak, jak asi málo kdo, protože jsme měli hodně nabitý program a kdybych tam jel s rodinou nebo kdybych tam jel sám, tak některé aktivity jako vůbec mě nenapadne se tam jako jít podívat. A fakt moc zajímavý, bylo to super. No, já jsem přesně přemýšlel, ty už si to trošku nastínil, že vlastně ty si to měl jako takovou dovču, protože jste jezdili vlastně za hranice, současně si to měl zaplaceno i jako pracovně a ještě si tam byl, jak ty si říkal, s 12 nejhezčíma dívkama tady z republiky. To zní jako dream job trošku. Ne, bylo to super, já jako na to vzpomínám rád, ale samozřejmě, když se narodili děti, tak toho času, který se investoval do České Miss, tak bylo hodně a já jsem musel hodně do Prahy a hodně jsem jako cestoval, pořád vlakem jsem pendloval a tak. A nebo jsem spal v Praze, že samozřejmě, ale s tou rodinou jsem toho času moc netrávil a to mi bylo líto, že? Protože chcete být u toho, když vám dítě roste a když se narodí a celkově. Takže a potom celkově byla změna tam nějaká, takže takže jsme se jako to rozpustili a přenechal jsem to jiným. Mladším. No, ono, obecně, jak už jsme se bavili konec konců před rozhovorem, tak ta soutěž vlastně teďka dost jako upadla, otázka vůbec, jaký bude mít další osud. A mám pocit, že teďka nějaký ročník dokonce i nebyl, nebo tak nějak to bylo. Takže... Tak ono, díky tomu covidu vlastně ani mám pocit, že nesměl... To asi proběhnout, no. Myslím, že se to odložilo. No. Byl tam nějaký problém, jako myslím si, že jim to docela dost uškodilo, ale samozřejmě fandím jim, ať to funguje, protože... Když něco funguje, tak je to vždycky fajn. A je to třeba velký rozdíl fotit takhle s holkama, který vlastně jsou, řekněme, neskušený, jsou to v podstatě dívky, že tak řekneme, jako z ulice, nebo prostě nejsou z branže, anebo potom ten protipol, když jsou to skutečně modelky, prostě zvyklé fotit a tak dále. No je to obrovský rozdíl. Jako všem začínajícím fotografům bych doporučil, když si tvoří svoje vlastní portfolio, tak na začátku ať si vybírají holky, které mají zkušenosti, než holky bez zkušeností, protože ta holka s těma zkušenostma vám právě pomáhá a učí vás. Jo? Takže já z vlastní zkušenosti vím, že pokud někdo zkušenost nemá a je to nádherná ženská dívka, holka, která by chtěla portfolio, tak ta práce s ní je samozřejmě daleko těžší než modelka, která má odfocených 1000 zakázek a prostě přesně ví, jak si stoupnout. Takže když fotím třeba katalog nebo něco, tak samozřejmě vždycky si vybírám zkušenou modelku, protože mi tu práci usnadní. A je to potom daleko jednodušší. Ahoj, líbí se ti naše podcasty? Teď máš jedinečnou šanci, jak nás podpořit. Tyhle ty ponožky totiž získávají pouze naši hosté a ty máš teď jedinečnou možnost jedny získat k sobě do šatníku. Co proto udělat? Běž na www.hanajede.cz do sekce Podpoř projekt a jeden z těchto párů může být tvůj i s osobním věnováním. Děkujeme za podporu. No, je pravda, že takhle to vlastně na poslech zní dobře, cestování, vlastně živíš se tím, co tě baví, focení a tak dále, ale je potřeba říct, že jako nebylo to tak samozřejmě od začátku a ty si teď možná trošku mi ťuknul tady tu ideu, co bys vlastně poradil začínajícím vlastně fotografům, ale mě by možná zajímalo, jak jsi vlastně začínal ty, jaká byla vůbec ta tvoje cesta, tvůj osud? No, můj začátek byl takovej, že ono už je to 20 let si myslím skoro, možná 18-20 let, co fotím. A nikdy jsem si nemyslel, že budu fotograf. Přišlo to úplně samo, zhoda náhod prostě. Já si myslím, že vesmír nám to tak jako pouští a člověk nikdy neví, co bude, že jo. Tak jak s covidem, tak i spousta lidí to naučilo novým věcem a co se týče mě teda a mého začátku, tak já jsem tančil. Já jsem dělal vlastně taneční vystoupení, jezdil jsem docela dost po republice a celkově a koupil jsem si foťák za vydělávání peníze tehda a říkám, tak ať mám nějaké vzpomínky, protože spoustu kamarádů, spoustu přátel, spoustu večírků a spoustu dobrodružství, tak jsem si to chtěl zaznamenat. No a tak jsem si koupil svůj první foťák. To si pamatuju, že tehda jsem si do toho koupil 128 megabajtovou kartu za 5995 korun. To si pamatuju doteď. V dnešní době se tady ty karty jako zapíkají pomalu do rohlíku, protože to nemá žádnou cenu, ale absolutně žádnou cenu. Na to se vleze jedna fotka z mýho foťáku dnešního. Takže tak, no. Tak to... A vlastně... Chytlo mě to, začalo mě to bavit a já jsem, když mě něco baví, tak já do toho investuju jako veškerý čas. Takže já jsem s tím foťákem trávil každou minutu a měl jsem ho úplně všude. Když jsem šel do autobusu, když jsem jel za kamarádama do Olomouce, když jsem šel do parku, pořád jsem ho měl a fotil jsem úplně všechno. A vlastně tím jsem se učil. Pak jsem zjistil, jako, že by to chtělo ještě jako manuální nastavení, takže jsem si koupil lepší foťák. No a potom jsme odjeli na dovolenou a vrátil jsem se z dovolené a říkám, jako, mám už těch fotek jako hodně, tak jsem to tak jako probral a říkám, nějaký si nechám vyvolat. A nechal jsem si vyvolat pár fotek a když jsem si pro ně přišel do toho labu, tak oni mi nabídli práci, jestli bych nechtěl pro ně pracovat, že by mě vzali jako brigádníka. No a tak jsem prostě při škole chodil jako na brigády. No a ono se říká, jako, že když něco chcete, nebo když máte nějakou, když se chcete do něčeho pustit, tak se z toho nesmíte že jo. Takže tehdy já jsem si počil peníze, sice jsem jako rok jedl omítku pomalu, protože jako nebylo na jídlo pomalu a všechno, co jsem vydělal, tak jsem investoval prostě do té techniky. A koupil jsem si techniku, no a zase jsem zkoušel a zas. A tak to prostě všechny peníze, co jsem kdy vydělal, šly do techniky. Jo, nebo do kurzů. Tehda vlastně, když jsem začínal, tak nebylo moc knížek u nás. Digitální fotka celkově začínala. Hodně sil analog ještě. Ale já tím, že jsem nebyl odchovaný v tom analogu od začátku, tak jsem chtěl naskočit do toho vlaku té digitální fotky a chtěl jsem se prostě pořád učit. No, ale na internetu to taky moc nebylo, takže ty začátky byly jako hodně náročný. A teď vlastně všechny softwary, graficky a všechno se vyvíjelo. Takže já pomalinku. Bylo ten začátek jako nebyl úplně nejjednodušší, ale moji rodiče vždycky mě podporovali a říkali, že dělám všechno, po čem je úplný hovno, takže... ale dopadlo to dobře. Já si myslím, že to dopadlo výborně. A kdy třeba přišla potom nějaká první zakázka, nebo samozřejmě tenkrát musím jenom trošku to uvést do obrazu, nebyly samozřejmě sociální sítě, že bys někde prezentoval své portfolio a tak dále. Tak já jsem pracoval právě jako brigádník v tom ateliéru a v té době vlastně všichni měli ten analog a já jsem měl ten digitál, takže jsem si razil cestu toho digitálu a na těch svatbách jsem zkoušel jako druhý fotograf, pak jsem zkoušel sám a takhle vlastně pomalu jsem se vyvíjel, takhle jsem se učil. No. Mm. A ty třeba teďka v pozici už té opačné, čili zkušeného fotografa, tak bráváš třeba sebou někdy takhle, jestli tě někdo oslovil nebo dáváš šanci někomu? Osloví mě občas někdo, spíš dělám občas workshopy, ale strašně málo, hodně omezeně, protože na to není čas. Ale samozřejmě, kdo potřebuje pomoc, tak rád pomůžu, nebo rád poradím, pokud je to v mých silách. Pokud můžu, tak pomůžu. Jasně, ale tak znáš to z té druhé strany, že jo, taky se vlastně učil a tak dále. Ale že... teďka ten internet je tak mocnej, tam YouTube a všechno, tam je tolik workshopů, tolik tutoriálů a ti mladí fotografové, tím, jak mají ten drive a ty jazyky tak super zvládají, tak jako se strašně rychle učí a je to super. No, takže je spoustu mladých šikovných fotografů kolem a myslím si, že ještě bude. A ty třeba se tak nějak ještě vzděláváš? Jako snažíš se taky ve volném čase ještě nějak posouvat zase ty hranice svoje dál? Já pořád, no. Jako, no tak jako já musím se snažit, abych dohnal ty mladý začínající. Jako. Nejde, abych se zasekl na jednom místě. A hlavně ta technika jde tak dopředu. Takže pořád člověk kupuje novou techniku, snaží se učit nové věci, sledovat trendy, ale zároveň, aby zůstal sám sebou, aby prostě fungoval tak, jak ho lidi znají, tu jeho práci, aby vnímali stejně, aby se nějak nevybočoval, aby nesplynul s davem. Jo? Člověk by neměl splynout, takže používání různých presetů a tady těch věcí nejhorší je, když potom třeba jsou americký různý servery, kde se schází právě různí fotografové ze světa a teďka oni vydají nějaký magazín a v tom magazínu je 20 fotografů. A vy jedete, listujete v tom magazínu a vlastně máte pocit, že všechno je od jednoho fotografa. Protože všichni používají stejné barvy, pomalu používají stejný foťák a vypadá to všechno konstantně. A to si myslím, že je blbě. Že v dnešní době se strašně rychle dá takhle sklouznout do tohohle jednotného stylu, ale člověk by měl být unikátní. Tím, že bude unikátní něčím, tak bude vyhledávanější. Aby měl svůj nějaký rukopis. Musí mít svůj vlastní rukopis. No. Nesmí prostě se ztratit v davu a v té jako hromadě. No. A ty máš třeba jakou výzvu teďka před sebou? Jestli to teda my lajkové pochopíme. Já mám pořád výzvy. Já se snažím... Hlavně teďka je doba, kdy prostě člověk nemůže pracovat. Takže je čas na to, aby se člověk mohl zdokonalovat. Takže si kupuju od kolegů, fotografů i zahraniční workshopy a snažím se prostě pořád učit, pořád novým věcem. A výzva jako taková? Pro mě je výzva být co nejvíc s rodinou. Ne, to je fajn. A daří se? Nebo tak teď jo, teď jo, a strašně mi to vyhovuje, jo. Takže, ale samozřejmě musím vydělávat peníze a chci vydělávat peníze a baví mě ta práce, takže já se těším, až budu moct zase plnohodnotně fotit, ale přehodnotil jsem ten čas, že si chci jako najít ten čas víc ještě pro tu rodinu, než bylo napřed. I když si myslím, že co máme děti, tak té rodině dávám hodně, ale chci být s nima. Je to fajn. A mně přijde, že máš hrozně velké portfolio toho, co vlastně fotíš, protože když já jsem se potkal třeba s nějakými fotografy, tak to bylo většinou tak, že třeba, nevím, řeknu, fotili svatby, ale nefotili nebo neradí fotili takové ty newborn fotky a tak dále. Nebo někdo třeba fotil zrovna interiéry a pak zase neměl rád přírodu, ale ty mi přijde, že jsi takový univerzální, že fotíš všechno. Já jsem komerční fotograf. To je vidět na mojí práci, jako nejsem moc art, že bych si tvořil nějaký vlastní věci, není na to moc čas ani, ale jak říkáš, já dělám svatby, ty mě naplňují, ty mě baví, to je bomba. Fotím lidi, fotím business fotky, takže pro firmy různě a fotím interiéry. Jsem jeden ze dvou fotografů v Evropě, kteří jsou, já jsem vlastně pro východní Evropu, pak jeden Němec je pro západní Evropu, pro NH Hotels. Takže to je taková jako, to je takový jako, co mě jako těší. A takže fotím interiéry pro hotely. A jinak, já nevím, no. A co z toho tě třeba nejvíc baví? Asi ty svatby. Ty svatby, ty mě jako fakt nabíjí, protože, ale to není o tom jako focení jako takovým, ale je to o těch lidech. Já miluji prostě práci s lidma, mě baví, mě nabíjí lidi. Takže to, že jako jsme teďka všichni tak separovaní, tak to na mě jako občas dolehá, ale já miluji prostě práci s lidma, jakoukoliv. Je pravda, že i na té svatbě je to vlastně v takovém pozitivním duchu všechno, že všichni se na to těší, jsou tam takový usměvaví, hezcí a tak dále, což je fajn. A chápu, že ti to vlastně nabíjí, protože kdybys třeba fotil, já nevím, pohřby, tak by zase... Ne, já bych to nemohl dělat, protože já si myslím, že jsem celkově hodně jako optimistický člověk, veselý a já bych nemohl fotit svatby. Samozřejmě občas se stane, že někdo z kamarádů, ale to je, pro mě je to tak silná věc, že jako jim výjdu vstříc, ale já to prožívám. Já prostě, ať je to ta svatba nebo ten pohřeb, tak já to prožívám s těma lidma. A takže já se snažím být u těch veselých věcí, protože ty mě pozitivně nabijou a optimisticky nabijou. A vesele. Jo, ta svatba ta mě prostě vysává, teda ten pohřeb ten mě prostě vysaje. Takže tohle já se snažím vyvarovat tady těm. Jo, naprosto věcem. Rozumím. A zeptám se tak, jakou třeba nejbizarnější nabídku na focení si dostal? To já nevím, jestli ani vůbec tady můžu říct, jako. A jak můžeš říct všechno, tady je to v pohodě. Tak jednou za mnou přišla agentka a jestli by jako nakonec toho sešlo, jo, ale jestli bych nemohl odfotit svatbu jako páru, kteří jako dělají porno, erotiku, ale že vyžadují, aby fotograf tam byl taky nahý. A já říkám, no tak to asi ne, to se omlouvám, to není úplně jako, že jako všichni tam budou nazí, že to bude jako, bude to jako svatba naše a to, ale my jsme zvyklí, ale vyžadujeme i, aby fotograf byl nahý. Tak říkám, ne, tak to se nezlobte, to asi, to si myslím, že asi nejbizarnější nabídka celkově, no. Kolik za to nabízeli? Tak daleko jsme se nedostali. Jo? Já jsem to skrečil už jako docela v začátku. Možná, že ta částka by mě přemluvila, jo, nakonec, ale ne. Jako neměl to, ne. A to byli Češi nebo zahraniční někde? To byli Češi. To byli Češi. A jenom promiň, ta agentka, to byla jakoby tvoje nebo od nich nějaká agentka? Ne, svadební agentka, která byla poptaná. No. Jsem si říkal, jestli právě i fotografové mají třeba svoje agenty. Ne. U těch svadeb tam je dobré právě koordinace a takže to říká agentka. Lidi, co koordinují ty svatby a pomáhají právě s tou výzdobou a tak. Takže tak, jako samozřejmě asi všichni svadebčané by ušetřili za obleky a za šaty, ale nedokážu, nevím ani, jak bych to jako ty záběry jako koncipoval, jak bych to podchytil, jak by to mělo vypadat, jestli bych se nestyděl, nevím, tuhle chvíli nedokážu říct. A kdyby si byl oblečený, tak bys do toho šel? Asi ne, nevím. Takže nás, vybaví se tě ještě něco? Takhle nějakých jako netradičních poptávek, které na tebe byly. To ne, to asi... Jinak ty poptávky jsou takový jako běžný, že jo. Máme svatbu tehdy, tam a jestli bych byl ochotený mě nafotit. Ale jednou, co se mi stalo, to si pamatuju, to bylo... jsem to přehnal s cvičením. Jsme byli s kamarádem cvičit a přehnal jsem cvičení, jeli jsme na nohy. No a ráno jsem se probudil a jsem se nemohl hýbat. A teď jsem měl na tu svatbu, že? A já říkám, no nazdar, no tak to je úplně váj, co já budu dělat? Tak říkám manželce, tehdy přítelkyně, ještě prosím tě, jako budeš muset řídit, ty mě tam musíš odvíst. Protože to, já vlastně nemůžu skrčnout svatbu. To jako nepřichází v úvahu. A to teda ona mě tam odvezla a já jsem teda vůbec se nemohla hýbat, ale vůbec. To byla taková bolest, já jsem nemohla ani z auta vylíz, oni na mě koukali prý, co se stalo. A to bylo jako masakr. No a naštěstí jako nevěsta u sebe, protože manžel její nastávající měl nějaký problémy se svalama a občas jako mu zatuhly svaly, tak měla u sebe nějakou injekci. Takže vlastně v průběhu svatby jsem dostal injekci, kameraman ten si z toho dělal prdel tehdy, ten jako to natočil, pak mi to posílal. Mě nevěsta to na svatbě injekcí. Takže jo, tak to bylo taky taková vtipná jako historka ze svatby, no, tak to si tak vzpomínám. Tak máš štěstí, že jste jeli nohy, protože kdybyste jeli ruce, tak bys jako, že jo, já jsem taky jako občas, jako, když zavadím očinku, tak pak ten druhý den je docela náročný, že člověk i hrnek jako ráno, když si chce dát čaj, tak má docela problém. A brčko to jistí, že to jako posrknu a jedu dál, ale s tím foťákem jako, to je náročný, jo, ale tak jako je to moje práce a musím to prostě hecnout. A ten druhý den prostě, když cvičím, tak a ten druhý den to dám, tak ten třetí den už to bude ještě horší teda, ale potom už to bude dobrý. No. A ještě mi prozrať, prosím tě, co se týká těch termínů. Ty jsi říkal ohledně zrušení svatby, tomu naprosto rozumím, že to bylo asi hodně taková čára přes rozpočet pro ten pár. Ale co když je to tak, že se sejde třeba více poptávek na jeden termín a pak máš třeba 14 dní volno. To ti musí naštvat přece. Tak to je prostě. To je právě jako... se občas novomanželé diví, že ta svatba, nebo ten fotograf svatební si bere za tu svatbu víc, ale když funguje sobotu a musí potom ještě pár dní prostě na tom dělat, retušovat, upravovat, vybírat fotky, zaplatit techniku, tak ono to není jenom ten jeden den, že jo, za který oni platí i ty dny té práce a to postprocesu a vlastně té práce kolem toho, těch příprav. Jo, takže abych se vrátil zpátky k otázce, která byla úplně jinak. Tak jak zněla? Otázka zněla, co se týká těch termínů, no, když se ti jo. No, tak vlastně samozřejmě, ale je v tomhle směru je to blbé, že samozřejmě, nebo člověk má i vysněný místa, kde by rád fotil. Občas se stane, že prostě pokud mě někdo zabukuje, tak může 100% počítat s tím, že tam prostě budu. A tu svatbu nezruším. Může se stát něco, jo, nevím, teď to nedokážu. No, nedokážu to teďka říct, co by se muselo stát. Ale prostě, když si to člověk u mě zabukuje, tak nezměním tu svatbu kvůli někomu jinému. I kdyby to byl můj kamarád, nebo tak prostě to nejde. Jo? Já chci být loajální k těm lidem, chci prostě být fair k těm lidem. Takže to bylo třeba, když se nám rodili naše děti, tak to bylo 22.6. vlastně 2019 jsem měl jedna svatbu. A to jako my jsme 21. jeli do porodnice večer. Mm-hmm. A teďka manželka věděla, že prostě kdyby náhodou, tak já prostě musím na tu svatbu odjet. Jo, ať se děje cokoliv, já prostě musím na tu svatbu odjet. Ale vyšlo to tak, že my jsme porodili, mou manželka porodila v 5 hodin ráno, já jsem sedl do auta a jel jsem na tu svatbu. Takže jsem jel nějakých 48 hodin v kuse, sice, ale prostě na té svatbě jsem byl, to je důležitý, protože fakt si nedokážu představit, že bych zavolal ráno nebo večer před svatbou ženichvy a nevěstí a řekl, hele, my rodíme, já zítra nepřijedu. Jako vůbec si nedokážu představit ten stres, který by v tu chvíli jako prožívali. Bez pochyby, no, určitě. Takže jsi to zvládla. To, jak na schvál, určitě byla svatba na druhém konci republiky, ne? Že ne, bylo to v Klukočově vlastně na Jižní Moravě, takže nebylo to. Tak to se ne, Klukočov. No, ale na Jižní Moravě to bylo. Na Jižní Moravě. No. Takže bylo to fakt jako vypočítaný úplně krásně. No, vyšlo to dobře. Určitě, jo. To jsou ty energie prostě, tam to funguje, že jo. Jak to má být, tak to je a prostě když pozitivně myslí, tak to prostě funguje. To dobře dopadne. A ta vysněná místa, ty si to už trošku taky naťuknul, že máš nějaká místa, kde bys moc rád fotil. No jsou místa, kde prostě se dobře fotí a že člověk ví, že prostě ten výstup bude vždycky stát za to a vždycky bude fajn. Jo, takže je pár lokalit, pár míst v republice, kde když vás osloví ti novomanželé, tak víte, jako, že to bude jako super a chce tam každý fotit. Jo. A která to jsou třeba? Můžeš dát i tipy vlastně takhle někomu, kdyby přemýšlel? Tak jako kdyby někdo přemýšlel, tak ať mi zavolá a já mu doporučím i fotografa třeba. A rád pomůžu, rád poradím. Jo, takže kdybych měl plno třeba na tu svatbu, tak rád doporučím kolegy. Že jo? A stejně tak, když někdo bude potřebovat, nebude mě chtít jako fotografa, ale bude chtít jenom vědět jako nějaký support, kde co jak, tak rád pomůžu. Jo? Takže tak. A je třeba něco, nějaká zakázka nebo nějaké odvětví, které bys nefotil, co bys prostě nevzal? Máš něco takového? Tak asi to nedokážu říct takhle jako z patra, protože samozřejmě záleží i na finančním obnosu, který by jako zatím stál, za tou zakázkou. Za tou nahou svatbou, myslíš? No, tak to zrovna ne. No, já jsem se k tomu už nechtěl vracet, tak k tomu tématu. Nevím, tak já fotím i art nude jako pro klientky, takže fotím vlastně i akty a tyhle věci. Jo, ale to samozřejmě nikdo nevidí, protože to se nedává ven, že jo? To jsou věci, které jsou prostě pro klienta intimní. Jasně. Takže tak. No. A myslel jsem, já nevím, jestli třeba cigarety, alkohol, něco takového, nebo jestli to bereš prostě jenom jako produkt, jako... Hele, jako určitě něco je, ale asi bych se v tom nešťoural. Když mě ten konkrétní klient třeba osloví, tak se mu omluvím, že jako bych to nefotil, ale... Asi bych to úplně tak veřejně jako nerozebíral. Chápu. A co vůbec ta komunita? Ty jsi moc hezky mluvil o tom, že když třeba nemůžeš, že doporučíš nějakého kolegu nebo kamaráda, nebo když třeba už jsi vybukovaný na ten termín, že třeba předáš nějak kontakt, tak fungujete v takové nějaké třeba menší skupince, nějakému skupení, nebo je třeba máte jako velkou skupinu třeba na Facebooku? Nebo? Já si myslím, že v České republice fotografové mezi sebou jako fungují docela dobře. Což jako jsem za to strašně rád. Já vždycky říkám, že my jsme kolegové, my nejsme prostě žádní soci, jo? Jako, že nejsme konkurenti. My nejsme konkurence. My jsme prostě kolegové a když mám plno, tak proč bych nedoporučil kolegu nebo kamaráda, pokud vím, že ta práce za to stojí. A samozřejmě ten finální výběr záleží na klientovi. Takže já řeknu, hele... máte takovou a takovou představu, i třeba cenovou. Když se ten klient nevejde prostě do mé ceny a řekne, že jsem drahej, tak já řeknu OK, a jakou máte představu? A já řeknu, hele, tady ten kolega třeba fotí za takovou částku. Jo, zkuste mu napsat, uvidíte, třeba se dohodnete mezi sebou. Jo, protože když budu sám uzavřený, tak ti kolegové, když budu já potřeba, tak mi taky nepomůžou. Tak je, takže proč já bych jim nepomohl? A ještě když je ta šance. Jo? Jasně. A hlavně další věc je ta, že když já bych potřeboval s něčím pomoct, tak půjdu za tím kolegou, který v tom daném vlastně... Jako u té zakázky? U té dané zakázky má daleko větší zkušenost třeba a řeknu, hele, je tady tahle zakázka, chceš se na tom podílet, nebo chceš tu zakázku, nebo tak. Jo, třeba když právě co se týče těch newbornů. Já ani manželka to nefotíme, a protože na to musíte mít strašně hodně různých těch, že jo, košíčků a hrníčků a takových těch blbostiček. A ani asi bych to nedal nervově možná. Protože přece jenom těch dětí tam není to o tom, že fotím hodinu a řeknu, hele, dělej tohle. Jako u dospělého nebo u dítěte, jako staršího. A to se vám teď počůrá, teď to má hlad. A potřebujete toho času daleko víc na to. A jsou v republice a celkově jako na Moravě a v Olomouci daleko specializovanější fotografové, kteří přesně ví, jak s tím dítětem nakládat. A mají hlavně ty hrníčky a kelímky a ošatky a vrepy a všechny ty věci, které jsou k tomu potřeba. Ten ateliér není nafukovací, že jo? Takže nemůžu dělat úplně všechno. A v tuhle chvíli já rád doporučím a řeknu, hele, těhotenský, jasně, není problém, to vám nafotím, ale když budete potřeba nafotit dítě jako novorozeně, tak dokážu nafotit lifestyle, ale nedokážu úplně newborn. Jo? A takže vyjmenuju, můžete obvolat tady ty, podívejte se tady na web a pokud se vám líbí, tak jim napište. A co se týká prezentace, jsou teďka sociální sítě a internet to nejvíc pro fotografii, kde se můžou propagovat? Já se neumím propagovat, nebo já neumím tady ten marketing, ty PPCčka a tady ty věci. Já to neumím moc využívat, nedokážu, nikdy jsem s tím nepracoval. U mě za tu dobu je to podle mě už spíš na doporučení od konkrétního klienta. Takže většina lidí, co za mnou jde, tak už je to na doporučení, že byli spokojení a pošlou toho člověka za mnou. Takže u mě ten internet je jako... V dnešní době každý musí mít web. Webová stránka podle mě je nejdůležitější. Fotka jako taková je vizuální, takže Instagram si myslím, že je další důležitá věc, která by měla fungovat u toho člověka. A samozřejmě Facebook. Jo. Ale... pro začínajícího fotografa úplně stačí Instagram, Facebook, to jsou věci, které jsou úplně zadarmo a může si tam dávat věci, které ho baví. Samozřejmě, co bude prezentovat na těch daných sítích, takové zakázky se mu budou vracet. Jo, takže přemýšlet o tom, co ten daný fotograf dává na ty sítě, protože podle těch fotografií, které on vyhodí, tak se mu vlastně vrátí klientela. Ale máš vlastně pravdu v tom, že ty sociální sítě používají dneska všichni. Není tam vlastně žádná bariéra toho vstupu nebo respektive té registrace, takže to si skutečně ten účet může udělat kdokoliv. A jak říkáš, může tam vlastně přidávat své fotky, svoje portfolio úplně nezávisle na tom, jestli by se tím chtěl živit, nechtěl a tak dále. Přesně. A v momentě, kdy se to někomu zalíbí, tak se mu vlastně může ozvat, což je určitě super. No a když se trošku posuneme úplně bokem od toho focení, tak mě by zajímalo, co třeba děláš ve volném čase. Bavili jsme se hodně o rodině a tak dále, ale když si potřebuješ vyvětrat hlavu, tak kam jde nebo co bude dělat Lukáš Navara? Tak samozřejmě bych strašně rád si šel sednout s přáteli do baru nebo někam na steak, že jo? Ne, ale já mám... moje snaha je to, že když vydělám nějaký peníze, tak bych je chtěl utratit za zážitky. Takže všechny peníze, co když jsem vydělal, tak buď jsem na začátku vrážel do té techniky, abych si koupil novou techniku, abych se posunul dál. V dnešní době už to mám tak, že samozřejmě, když vydělám peníze, počítám s částí, která jde zase do techniky, abych se pořád zdokonaloval. A hlavně já jsem takový ten geek, že jo, takže já vylezu sluchátka a já bych je strašně chtěl a tak šetřím vždycky, abych si je mohl koupit. Pak vyleze novej foťák a říkám si, to mi pomůže, to bude super. Samozřejmě mi to nějak nepomůže, že jo, ale prostě strašně bych to chtěl. Takže se snažím vydělat peníze, aby si to mohl dopřát. Pak zjistím, že to je na prd, takže to prodám třeba. A vrátím se k těm věcem, které vím, že fungují a s kterýma jsem spokojený. Ale chtěl bych vlastně všechno, co se mi podaří vydělat, tak investovat do rodiny a do zážitků. No. A hlavně do těch zážitků, to cestování. To mi strašně chybí v dnešní době. Jo, a já jsem teda odmala jsme cestovali s našima, jezdili jsme do Chorvatska, že jo, což jako je taky moře, je to příjemný, ale nikdy jsem z toho neměl takový ten jako ten wow efekt. Ale měl jsem tu možnost, čeho si jako moc vážím. A vlastně, když jsem začal s manželkou svojí, tak ona mě tehda uvrtala jako do dovolené a já furt říkal si, tyjo, jako s jednou ženskou, bez kamarádů, prostě jenom s tou jednou ženskou 14 dní na dovolenou, no, nebo na týden, tak já se zblázním, co já budu dělat? No to bude šílený. A ona teda, ne, pojďme na dovolenou. A já furt, ježišmarja, no ne, to já prostě, tak ať s náma jedou nějací kamarádi. A ona, ne, pojedeme spolu, to bude fajn. No a tak teda jako já, jo, dobře, no a my jsme parťáci, my jsme úplně jako fakt, my jsme kamarádi, partneři, my jsme parťáci a je super. Mám skvělou ženu a já jsem ji tam poznal zase úplně jinak, než prostě tady v té naší republice, protože jsme tam byli jenom prostě pro sebe úplně a museli jsme si vystačit a tam jsme řešit to, A bylo to boží. A mě to tak nakoplo, že já jsem potom chtěl cestovat pořád. A ona, ne, na to nemáme peníze. A já, ne, my je musíme někde vyškrábnout prostě a musíme jet. A procestovali jsme strašně moc. Já jsem za to strašně rád, protože to bylo fakt jako bomba. No a v dnešní době z toho čerpáme, protože teď máme ty děti, takže manželka nikde nebyla, já jezdím, co se týče svadeb. Takže to Thajsko, Seychelly a tak. A vlastně poslední naše společná dovolená byla Jihoafrická republika, což bylo zase spojený se svatbou teda, protože jsem tam fotil svatbu, ale pro mě třeba Jihoafrická republika je strašně krásné místo, spojení přírody a celkově takový Irsko prostě s dobrým počasím, jo? A víno, já miluji víno, takže tam různý vinařství a tak. Jako doporučuji Jihoafrickou republiku jako fakt se podívat, pokud ta možnost bude. Než jsme tam jeli, tak já jsem říkal, jako Jihoafrická republika, vůbec jsem si nedokázal říct, co by tam jako mě mohlo zaujmout, a když jsme tam přijeli, tak já jsem úplně jako wow, říkám, to je boží, tady je to krásný. A to už jsme za sebou měli jako docela dost míst procestovaných a kamkoliv jedeme, tak je to super. A jedeme jenom ve dvou, teď už ve čtyřech, teďka vlastně byla první dovolená, kdy jsme byli ve čtyřech i s dětma, proto jsme volili i tu Dubaj, protože jsme si říkali, chce to něco ne moc daleko, ale aby tam bylo teplo a zase kvůli tomu malému, kvůli tomu moři. Loni jsme měli naplánovaný Londýn, ten bohužel nevyšel, protože byl lockdown. Doteď vlastně ani peníze nemáme zpátky, protože hotel zkrachoval a nějak to nemůžeme prostě z nich dostat. No a takže to měla být první cesta našich dětí a teďka vlastně proběhla první cesta až ta Dubaj. No. Ale zjistili jsme, že to jde, že navíc teďka nikde nikdo není, že všechno je za lepší ceny, že na Burj Khalifu, když jsme chtěli jít, tak nám stačilo se objednat půl hodiny předem, ne 4 týdny předem. A hlavně jako bylo to bomba, no. Jako mám ten malej náš otík, je takový jako živelnej, takže v letadle pořád utíkal do biznesu a letušky ho pořád vyváděly. Já nevím, co nám chtěl naznačit tím, ale jako nevím. Asi se v té ekonomii moc necítil, ale biznis jsem nikdy nepoznal, takže nevím. No, ale bylo to super a vím, že s těma dětma se cestovat dá, takže budu se snažit teďka prostě ať po České republice nebo kdekoliv, když bude možnost, tak prostě cestovat. Máme kempra malýho, starýho, ale takže stanovat s dětma, to jsme byli už loni teda, stanovat s dětma a chci, aby ty děti měly zážitky. Jo, protože z toho jednou budem čerpat a na důchod, až budu sedět na křesle a houpat nohama, tak si budu projíždět ty knížky, kde jsme byli a třeba to ukážu, budu ukazovat vnukům. Bůh ví, jak to bude, že jo? Bůh ví, jaká bude doba. Uvidíme. To samozřejmě nevíme, no. Ty zážitky jsou super, já si taky hrozně rád do nich jako investuju, protože přece jenom ty hmotné statky, to je něco takový, člověk se z toho chvilku těší, ale pak... A je to pomíjí, že jo. Přesně tak. No. Může se stát cokoliv a člověk o ty věci přijde a ty zážitky prostě bude mít v hlavě pořád, no. To je pravda, souhlasím. No a my, když se z toho zahraničí vrátíme tady zpátky do Česka nebo k nám tady na tu naši Hanou, tak samozřejmě nemůžu vynechat dotaz toho, jak se ti tady vlastně líbí, nebo naopak, co se ti tu nelíbí, třeba co bys ještě zlepšil v Olomouci nebo na Hané obecně. Já miluji Olomouc. Pro mě Olomouc je srdcová záležitost. Historie města, místo prostě celkově. My jsme tady s manželkou strašně rádi a já jsem z Litovle původně, takže jsem se přesunul jenom kousek. Moje žena je z Kyjova, takže z Jižní Moravy se přesunula do Olomouce vlastně původně za studii, ale my jsme šťastní v Olomouci a my bychom neměnili. Kamkoliv, kdykoliv si můžeme odjet, ale vždycky se rádi vracíme. Takže neměnil bys, jsi tady spokojený. Ne, asi ze začátku člověk měl nabídku třeba jít do Prahy nebo tak, protože ta práce je tam víc možností, ale vždycky se tam dá dojet. Ten vlak z Olomouce do Prahy jede 3 hodiny a je to... To už ani ne, myslím, že 2:15, snad už se dokonce... Dokonce, no ale zase po D1 třeba týden, že jo, to je... To je to dlouhý, no, to máš pravdu. No, takže ano. Když se to vezme přes Rusko, Maďarsko, Itálii. No. Ale ne, souhlasím, jako samozřejmě v Praze obecně toho pracovního potenciálu daleko víc, ale zase myslím si, že Olomouc má taky svoje, tady taky daleko klidnější a přitom je taky moc ziskový. Hlavně rodina. Jo, na Olomouci je super to za mě, že to město je celku malý, a všichni se tady znají. A to je jako strašně fajn. Protože kamkoliv člověk jde, tak potká kamaráda, známýho a je to super. Jsou náležitost vlastně. Jo, je to takový jako všechno propojený a to je super. Jo. A já ještě mám na závěr takový dotaz. Je teda něco, co bys vzkázal, třeba bavili jsme se hodně o tom focení, tak možná mladým fotografům, začínajícím nebo případně kolegům z oboru, kteří na nás teďka koukají? Tak jako já si myslím, že nejdůležitější je se nebát. Jo? Nebát se a pokud něco chcete, tak do toho jděte po hlavě a vzdělávejte se. A nezapomeňte být vděční za všechno a pomáhat si. Jo? Protože to je strašně důležitý. Když člověk bude sám uzavřený, sám pro sebe, tak nikdy toho nedokáže tolik, jak když bude vstřícnej a bude s těma ostatníma lidma jako v komunitě. Ta komunita dá strašně moc, protože si může vyměňovat své nápady, své názory a to jsou věci, které ty lidi jako posouvají dál. To bylo úžasný. Skoro bych až zatleskal. My jsme tu měli lepší akustiku. Díky. To bylo super, opravdu, je mělo do hloubku. Klobouk dolů, perfektní. Tak jo, tak dostali jsme se pomaličku na závěr, tady je tou krásnou tečkou našeho povídání, takže já ještě předtím, než ti poděkuju za vlastně náš dnešní rozhovor, tak tady mám ještě pro tebe takový malý dárek, takovou vzpomínku, takže prosím přijmi tady takové originální červeno-bílé ponožky, které mimochodem i vy, přátelé, máte možnost získat na našem webu www.hanajede.cz a podpořit tím tak naše podcasty a tvorbu dalších rozhovorů. Takže já bych ti ještě jednou chtěl moc poděkovat za dnešní povídání, bylo to moc příjemné a budu ti samozřejmě přát co nejvíc štěstí, no a hlavně taky, aby už jste zase mohli fotit a mohli pracovat naplno. Děkuju moc a ještě jednou moc díky za to, že jsem tady mohl být a bylo to moc příjemné a díky. Tak jo, nezbývá, než se rozloučit ještě i s našimi diváky a posluchači, takže i vy se mějte krásně, odebírejte nás určitě na YouTube a pokud nás sledujete na sociálních sítích, tak určitě nás najdete na Facebooku a Instagramu pod názvem Hana Jede. A to už bylo skutečně vše, mějte se krásně, my se na vás budeme těšit zase za týden. Ahoj.